Osobně si myslím, že se konference o pracovním právu a personalistice velmi povedla. Byla tady celá řada skutečně zajímavých a podnětných přednášek. Organizaci a celou konferenci Právo a personalistika 2025 za nás, jako za jednoho z partnerů za společnost Alveno, hodnotím velmi pozitivně. Já jsem měla tu čest, že jsem tady byla už loni, a tak jsem už přijela s velkým očekáváním a jsem ráda, že se to naplnilo. A myslím si, že tady je strašně hezká atmosféra, že si to tady můžou užít nejenom ti účastníci, ale i řečníci. To se často nestává, že vás prostě baví ty přednášky, co jdou jako po vás, a když máte jako splněno, tak si fakt užijete ten zbytek dne. A stejně tak bylo vidět i v tom mimo přednáškovém čase, jak personalisté a personalistky spolu otevřeně, živně, možná i radostně debatují a diskutují o problematice mezilidských vztahů a obecně lidských zdrojů, s těmi problémy, se kterými se v současné době v Česku potýkáme. Myslím si, že tady byl výborný výběr obsah jednak přednášek, ať už z právní problematiky, nebo potom i z HR oblasti. A celková organizace, krásné prostředí tady zámku Valeč si myslím, že přispělo velmi dobrému pocitu, který jsme z celé konference měli.